Ani letos v regionálním centru Olomouc nechybí adventní středy. 7. prosince se prostory RCO proměnily ve vánoční tržiště. K vidění i koupi byla spousta ručně vyráběného zboží s vánoční tematikou. Tak jedná se o adventní trhy, takzvané adventní středy, které tady pořádáme již letos 6. rokem. Pořádáme to my regionální centrum Olomouc ve spolupráci s Olomouckým krajem a hlavním vlastně tématem jsou vždycky Vánoce, nebo je to tematicky zaměřené. Dneska tady máme Vánoce a hlavním cílem je podpořit příspěvkové organizace, které tady vlastně prodávají své výrobky, které vyrobili buď ať už zdravotně postižení nebo seniori po celé České republice, prodávají tady vlastně své výrobky a výtěžek potom z toho prodeje jde na jejich chod, vlastně na zajištění chodu těchto organizací. Adventní středy nabízí příchozím návštěvníkům více jak 20 prodejních stánků s jedinečným zbožím. Nechyběly ani slaměné ozdoby, svíčky, pletené hračky, keramické výrobky a betlémy nebo netradiční šperky z nerostů. Tak já jsem zástupce sociální firmy Přirozenou cestou z Olomouce, což je firma, která zaměstnává vozičkáře, jako jsem já. Tak my se jezdíme od začátku, vlastně je to letos je 6. ročník a jezdíme se moc rádi, protože jednak to prostředí je příjemný a hlavně už se tak jako i známe s některými, který sem pravidelně jezdí a vidíváme se na těch jarmarcích, takže a hlavně tady můžeme i ukázat, co umíme. Vánoční atmosféra ve středu zavládla i v BA kampusu Olomouc, kde již od rána probíhal tradiční charitativní vánoční jarmark Moravské vysoké školy Olomouc. Vlastnoruční výrobky a dobroty zde nabízeli vedle studentů a zaměstnanců MVŠO také zruční regionální výrobci. Výtěžek z celé akce bude prostřednictvím nadace Malý Noe věnován na nákup speciálního tabletu pro postiženého chlapce. Tak já se jmenuji Markéta, jsem studentka a vyrábím jen tak jako pro radost. Mám teď takovou jako vánoční kolekci, mám tam ty andílky, stromečky, ozdoby na stromeček. Vůně čerstvě upečených perníčků v BA kampusu vydržela až do odpoledních hodin, kdy se konala tradiční mikulášská besídka pro děti zaměstnanců partnerských firem BA kampusu a RCO. Všichni netrpělivě očekávali příchod Mikuláše, čerta a anděla. Čekání jim zkrátila pohádka v podání samotných zaměstnanců RCO a kreativní dílničky, ve kterých si děti mohly vyrobit vánoční ozdoby a drobné dárečky. Ahoj, já jsem Ferda Mravenec a ty se jmenuješ? Jareček Dohnala. Ahoj Jarečku, já bych se tě chtěl zeptat, co tady maluješ? Vánoční stromeček. My bychom se chtěli zeptat tady toho roháče, co to vyrábíš? Vyrábím takovou hvězdičku krásnou. Povězte nám, co říkáte na herecké výkony regionálního centra Olomouc za pomoci kadetů z Teska. Byl jsem upřímně zděšen, ale ty malé děti jsou tak odolní, že to přežili. Je to skvělý. Vánoční nálada však tímto dnem neskončila. V regionálním centru Olomouc se budou adventní vánoční trhy konat i příští středu 14. prosince. Srdečně zveme všechny příznivce atmosféry tradičních českých Vánoc a ručně vyráběného zboží od 9 do 15 hodin do RCO.